Ha. Hele, Martine, hraješ Minecraft? Ty jo, už dlouho ne, proč to řešíme? No když jsi ho hrál, choval ses při něm jako totální svině? Samozřejmě. Výborně, tak to zapadneš skvěle do tohohle výzkumu. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dneska řešíme... Dneska řešíme kybernetickou šikanu ve všech svých krásných podobách. A jako máme tady totiž krásný čerstvý výzkum, který se týká hry Minecraft, kterou máme všichni moc rádi a všichni jsme ji buď kdysi dávno, nebo ještě hrajeme. Právě nevím jak ty, ale já se můžu řadit těm, který jo, jsem ji hrál, když to byla alfa a měli jsme prosádko a měli jsme jednu ohečku a jednu barvu stromů. První věc, co bychom měli říct, my tohle to děláme vlastně, řekněme, ve spolupráci s eBezpečí, což je taková ta spolupráce, kdy nám poslali do zprávy, hele, nechtěli byste udělat video, a to je konec té spolupráce. Ano, asi tak. Takže aby bylo jasný, full disclosure. Ale jinak, co se týče mýho hraní, tak já jsem to hrál teda ne v alfě, já jsem to hrál v betě, víš co, okay, jsem byl trapák, už jsme měli prasátka, už to bylo docela mainstream jako v tu dobu, bylo mainstream. Ten rozjezd pořádný. Ale jako byl to ten rozjezd, ale já jsem nikdy, tak jak jsem se choval jako svině, jako ty prasátka kolem, tak jsem nikdy to nezapnul do multiplayeru, nebo že bych se připojil na nějaký server. Holy shit, fakt nikdy. Ne. Hele, to ti můžu říct, že jsi dobře udělal, protože jak jsem už říkal, já tady s tím měl skvělou zkušenost. Já jsem ten typ lidí, jsou vždycky dva typy lidí. Jedni rádi budují, druzí rádi ničí a je to jejich drive. Jo. Já jsem ten, který rád buduje. To znamená, že vždycky jsem si budoval ty věci, strávil jsem tam samozřejmě v Minecraftu strašlivě času, jednoho času. A pak jsem přešel přesně, zkusím si ten multiplayer server. Když jsme to hráli s kámošem, tak taky dobrý, oba dva jsme budovali, že jo? Jasně. Maximálně mi mojí věž obestavil růžovou vlnou, aby vypadala jako obrovské přirození, jsme se obavili, ale nebylo to na brek. Ale pak jsem šel na multiplayer server. Tady měl jasný pravidla, bylo to fajn, tak jsem to jako tak soužití, že jo, tak jsem tam jako pracoval, fakt jsem dřel v vozovkách na tom, ok, teď jsem chodil po těch krajinách a dolinách, abych se jenal zvířátka, abych je množil, udělal jsem si samozřejmě, protože pravidlo toho serveru bylo nenič ostatním jejich budovy. No, tak jsem si udělal jednoduchou zeď, aby ten člověk prostě nemohl přijít a vzít si ty věci, že jo? Jasný. S tím, že prostě jsem začal všechno pěstovat a všechno, víš to, abych byl kompletně samostatná farma. Jasný. A byl jsem na to strašně hrdej, ne? No, tak jasný. A ve finále prostě jako dobrý, byla docela velká a jednoho dne jsem přišel. Ne. Všechno, co jsem vybudoval a vystavil, bylo pryč. Ale tím způsobem, že když jsem tam měl třeba, nevím, 50 krav, mohl si jí zabít 48, kdyby jsi nebyl úplná kůň. A abych nemusel tak idiot chodit zase po celý mapě a schánět dvě krávy, aby se mohli spářit, jednoduše řečeno. Ale mohlo ti stačit 48 kouří? Ne, všechno bylo pryč. A to byl takový ten moment, kdy jsem měl ten pohled jako I will find you, I will kill you. Prostě fakt totální rage a absolutně jsem zaneřil na jakýkoliv mulťák. To je takový ten výsledek, jak slep je člověk, který tím byl nepolíbený, očekával slušnost a přitom vlastně na to neměl žádný právo očekávat slušnost a vlastně bys ho ani nemohl potrestat, protože to je jenom hra. Ale jde o takový ten princip, princip, který jako si myslí, že je ve všech lidech, jo, nějaký zájemný úcty a ale já ti řeknu, tak. To je jako první věc, já totiž, když znám internet, kdybych tohle dělal, tak jedna z věcí je ta, že existuje u mě 50 krav plus dvě krávy, které jsou uložené v podzemí. Ano, to byla krok dvě. Ano. To je prostě máš zásobu, jako to je ten Fort Knox krav. Jasně. No, jako. To mě právě pak donutilo, to jenom tam úplně shrnu přesně, že krok dvě byl ten, co jsem se oklepal, že jsem si postavil obrovský dlouhatánský tunel, který vedl pod vodu. Jo, a aby to nebylo ani pod zemí, ani na povrchu, tak jsem uprostřed vody si vybudoval jako místnost, která byla jako prostě odřízlá úplně od všeho a tam jsem pěstoval věci. A navenek jsem teda už jenom trošičku restauroval. Jo, jasně. Restauroval tu malou tu, ale jako já si myslím, že tady to je ještě docela v pohodě. Já si právě říkám, ale že tohle to je určitě zkušenost s tím, že lidi jsou hajzlové, ale dělou se tam trochu horší věci, ve smyslu samozřejmě, ale to je jakový, ten Minecraft je taková dobrá, jakový dobrý příklad tý, dalo by si říct kyberšikany, nebo jak to říct, prostě když lidi, já už když jsem to hrál, tak jsem měl relativně dost let na to, abych nepodlíhal standardní internetový jakoby miskomunikaci v tom smyslu, že nevěřím lidem, co tam píšou, že jsou, kdo říkají, že jsou, že jo, což je takový základ, a nedělám z toho nějaký jako extrémní závěry a zároveň neposkytuji o sobě mnoho důležitých informací, které bych neměl dělat, protože cokoliv na web dáš, tak už tam zůstane navždy a můžeš si s tím někdo
v dobrém případě vytřít zadek, což neudělá. Ale protože tady je několik jako věcí ohledně toho bezpečí. Samozřejmě ten Minecraft může být právě pro mnoho děcek, jakože vlastně cesta k nějaký základní komunikaci, že jo, prostě je to první hra, tak. Ale já, když jsem se vlastně dostal pořádně k internetu, když jsem dostal takovou tu svobodu internetovou, tak to bylo pro mě v době, kdy jsem studoval střední školu. Jo? Takže za prvý, já jsem jako, jak bych to řekl, kde jsme se učili o tom, jak se přenášejí data, a prostě první to, když slyšíš, jak se přenášejí data, je to, že ti napadne, jak bys mohl přerušit ten link mezi tím přenosem a napíchnout se na ten přenos těch dat, že jo. To je prostě to první, co tě napadne v tu chvíli. Takže jako tam najednou jako začneš mít takový to jako, že no možná ty data nejsou úplně tak bezpečný, i když budou kryptovaný, jo, tak furt jako existuje způsob, jak to prolomit. Jasně. Jo? A prostě takhle, když se potom začneš uvažovat, jo, tak najednou ti to kompletně znejistí jakoukoliv důvěru, víš co, v bezpečnost obecně. Jo, takže potom jako docela těžký jako padnout za oběť něčemu takovému. Jasně. Jo? Protože jako moje interakce s lidma, protože jako já jsem zvyklý na to, že mě píšou prostě fake profily. Úplně běžně. Jo? A teďka já vidím to, co jako oni se snaží dokázat, a jako moje většinou logika je, tak si jdem s váma hrát. Já budu, takže občas hraju absolutně blbýho, že nevím, o co jde. Občas hraju tu hru, víš co, jakože, že to se týče určitě, jako třeba se tady řeší, že člověk nemá posílat nějaký fotky, že jo, samozřejmě jasně, to jako zbytečná věc. Já mám normálně ještě z fotek, který považuji jako, že jsem absolutně OK s tím, kdyby se dostali ven, víš co. Takže jsou jako, že risky. Jo? Ale takovým tím stylem jakože OK, let's rock and roll, posílám, víš co, no, tak jakože, že to je prostě úplně v pohodě. A tak to je na tom jakože vybejtit, víš co, že nějaký chování, já prostě čekám nějakou reakci, abych si z toho člověka udělal prdel. Takže nejdřív dám jakože tu důvěru vybudu, víš co, aby ten člověk věřil, že jako hraju tu jeho hru. Jasně. Průser je, když ten člověk přestane hrát tu hru dřív, než ji přestanu hrát já, jasně, jo? Tak potom tam nemám žádný payoff z toho. Ale jako jde o to, že člověk si musí být vědomý toho, jakože lidi se můžou vydávat za jiný lidi, takže prostě musíš být taktický. Lidi samozřejmě jsou svině a nic na internetu není nikdy v bezpečí. To neznamená, že člověk má být super paranoidní a jako prostě nedělat nic, protože se najednou strašně bojí, že každý může být někdo jiný a tady no, tenhle ten člověk, co se vydává za mýho kamaráda, je ve skutečnosti toho 40-letý chlap, co se mě snaží zbalit, což může být pravda jak pro mě, tak pro 12-letý dítě. Jo, jako už to prostě není tam žádný důvod se takhle nemyslet, ale spíš jde o to, že člověk má jako počítat s těma věcma. Jo. Jakože, že ne, že automaticky člověk si říká, já nebavím se s nikým, nebo prostě, ale jde o to, že prostě nedávat nikdy dost informací na to, aby to člověka mohlo v tu chvíli poškodit. Přesně. Jako. A jako u toho Minecraftu tam si říkal, že právě, jak vlastně ta kyberšikana tam třeba porásla? No, ono je třeba vtipný, že zrovna, když si jedu dál v tom článku, který to popisuje, tak jako první příklad té kyberšikany je grífování, což znamená to, co já jsem popsal. Jo. Takže technicky za to já můžu tvrdit, že jsem se stal obětí kyberšikany, takzvaného grífování, kdy vlastně vám někdo zničí to, co jste vybudovali. Ale toho samozřejmě víc, ono existuje, já si myslím, a nevím, jestli to tady řečený, ale myslím, že se to dá jednoduše říct, protože to jde i v jiných hrách, ale tady v té dost, když máš PvP server, tak je genkování, že jo? To znamená, že někdo tě bude tak dlouho prostě někdo se na tebe spojí a prostě nedají ti odpočinout, nebo tě budou spamovat, že jo? Nebo ti budou psát, což je pak ten sexting, je to tak dobře? No prostě když ti někdo bude psát zprávy, které jsou charakteru a ty je pak nechceš, to znamená, že buď tě musíš banovat, nebo já nevím, jak to přesně funguje třeba na Minecraftu, ale to byste se mohli dočíst. Jako víš co, tady největší třeba problém jako u grífování, že jo, tak je prostě, protože já jsem svýho času, já takhle bych to řekl, můj nějaký internetový základ je taky trolování, prostě jako ani ne, jako aktivní pouštění se do toho, ale spíš taková pasivní znalost, jo, a v mnoha případech spíš podporování té činnosti, protože jsem hajzl vnitřně, ale jde o to, že důležitý element, jakože člověk prostě vidí, jo, co jako tam ty troly láká, jasně, že prostě to grífování, jo, třeba, tak je o té reakci, že jo. A prostě jako když nedáš tu reakci, tak jsi tak strašně nudnej cíl. No jasně, to je pravda, Víš co, prostě to je jako něco zničit bez toho, aniž by ten člověk reagoval, to je jako, jak bych to řekl, to je to samé jako já, když někoho urazím, jakože když prostě hrajeme třeba Dotu nebo tak, a já řeknu, ježiš, ty seš, víš co, jen tak jako vtipně, víš co, jako neschopný nic dokáže, to má něco takového, a ten člověk nereaguje, víš co. Jasně. Tak jako člověk má najednou akorát zbytečně jako ten pocit, jakože
No tak, já jsem čekal aspoň, že řekneš něco vtipného zpátky, nebo jasně, něco. Jasně. A už, tady, už to znamená uděláš, protože tě to nudí. Jo, protože, a ne, znamená... ne, že tě to nudí, to je, víš co, tohle dělám kámošům, to je takový to, že najednou mám pocit, že to ten člověk bere vážně, víš jo, co. Jo, a to je můj ze srandy, ale u toho trigger. Trola je to právě spíš jako, že to, že najednou, když nedá tu reakci, tak jako co s tebou, ale je pravda prostě, že když to děcko bude brečet do mikrofonu a bude nadávat a tak, pro toho člověka je to tak strašná prdel, no, jako, jasně, no, víš co, že prostě budeš dál, takže jako ono samozřejmě, člověk dá do té hry spoustu úsilí, že jo, a něco tam buduješ a tak a pak ti to někdo zničí, tak je těžký jako nebejt naštvaný, ale zase důležitý je prostě fakt si uvědomit, jako, že to je jenom hra. Vlastně reálně, co pro to můžeš jakoby udělat, aniž by ses vztekal, protože to je přesně jako, já si na druhou stranu myslím, protože ne, jako, když to necháš bez odezvy, jaký, vlastně jakýkoliv, tak pak si rozebereme, jaká vlastně může být ta odezva, že jo. Tak jakoby pro toho člověka pak může být naopak, pokud on to dělal jako raid na suroviny, jo, to znamená, že přijdu, hele, tamhle někdo něco má, no tak já mu to rozbiju a vezmu si to. Hele, ono mi to prošlo. Jo. Tak já to tak budu dělat všude, že jo. Což je takový to jakože, jenom že tam neexistuje žádná, může existovat nahlášení a ban, jestli se nemýlím, můžou to uživatelé, když se zjistí, kdo to byl, tak se to může nahlásit, ten člověk dostane nějaký permanentní ban, pokud si nezaloží nový účet. Já nevím, upřímně nevím, jak je to konkrétně v tuhle dobu řešení, protože Minecraft už jsem nějakou dobu nehrál. Ale tam by to mělo být aspoň nějakým banem asi řešený, nebo si je to dělaný tak, že když si postavíš barák na určitý parcele, která se nedá třeba zničit, nějak to označíš, tak seš taky částečně v pohodě. Ale jakoby přesně ne, je tam nějaký mechanismus na to, aby když ty toho člověka dopadnout nemůžeš, nevíš to, protože já jsem nevěděl, co to udělal, já jsem tam přišel další den a prostě neměl jsem šanci na to zjistit. Tak přesně byly šance, buď jsem mohl chodit a nadávat všem, ale tady jste mi zničili baráček, kdo to byl, přiznejte se. No. Jako, víš co? A když se přizná, tak co, jako mám mu psát, že je idiot a on se právě bude ještě víc smát, že pojď mi, co ještě pro mě a zítra to udělám zase, že jo? A nějáhru, jako, pak ve finále je fakt lepší prostě, když na jiný server, anebo prostě se na to vykašleš, no, je to, ano, je to blbý, ale je to možná ta nejadekvátnější reakce. Ale potom tady máš jako samozřejmě důležitý uvědomovat si, že člověk jako, není to, víš co, není to to, že se bojíš stekat nebo tak. To je vyloženě argument typu, jako ona byla tak oblečená, víš co, ona si o to říkala, že jo. Jasně, takže to samozřejmě to neodvádí to, že ten hajzl je samozřejmě ten člověk, který to dělá, zůstává jako, hajzlem. Samozřejmě ten hajzl je ten, ale co říkám je, že prostě na internetu se reálně tomu člověk nevyhne, jo. Takže samozřejmě v ideálním případě, že jo, ty by si chtěl, aby nikdo se takhle nechoval, ano. Že jo, prostě. Ale nakonec to je nejlepší, co můžeš poradit, jako, že kromě toho, že se budeš snažit, aby se tak lidi nechovali, co se nikdy nestane, tak jediný, co můžeš poradit, je, že prostě nedává tomu člověku to, co on chce, což je ta reakce, že jo. Ale pokud je to nějaký raid na suroviny a prostě vezme ti všechno, no tak jako tak těžko co uděláš, jo. Tak, jasně, tady akorát to jsme pokryli docela slušnou část, který se věnovala právě tady ta studie, kde nebudeme rozebírat jako čísla to, když tak dáme jasně, do popisku, ale tady jsou další právě věci, kdy například tady určitý procento tvrdí, že zažilo situace, jak je některý ze spoluhráčů ve hře nahrál a pak tu nahrávku zesměšňoval. Jo. To znamená, že vy jako i tak si myslím, že když s někým je člověk na chatu, a třeba já už to mám automaticky, ale asi chápu, jo. Že lidi, kteří nemají tady to lety vžitý, že? Jak se vlastně chovat na tom netu automaticky, že prostě některé věci neříkám, anebo je říkám prostě, když vím, že mě maximálně nahrává kámoš, který když zřejmě, že mu říkám, že je debil, tak je to jedno, že jo. Ale ano, může se stát, že prostě jdete nahrávat někde s nějakýma cizíma lidma a tam začnete vyprávět jako svůj interní, niterní příběh, který odhaluje to. To se prostě jako, to se nedělá, že jo. Jako to je prostě, to vede jenom k tam problému. Jde o to, jako. Tam je fakt jako do nějaký míry, je obecná paranoia, kterou člověk musí mít a to je tak, jakmile to opustí vaší hubu, tak je to veřejná znalost. No, tak jo, bohužel, jako, jo. A to já jsem docela, jako, jak bych to řekl, já jsem důvěřivý člověk. Aha. A zároveň jako, že ne, víš to, že to je spíš o to, že si uvědomuju, co mě osobně může zranit a co mě jako začne zranit nemůže, víš to, nebo tak, takže já jsem ochotný říct na sebe důvěrné věci, jo, lidem, ale ve svý podstatě, kdyby ten člověk jako zradil tuhletu moji důvěru, tak je to takový jako, že
Jako furt, jako, že, to, jako furt jo, to jako, že se zase nestydím za tu, za jo. tu, že, jednak nestydím se za to, že jsem projevil důvěru, protože ano. si myslím, jako, že není nic špatného na tom důvěřovat lidem. Mm-hmm. A druhá věc je, nestydím se za ty věci, které jsem tomu člověku řekl. Jo. Takže prostě jo. musíte si akorát udělat nějakou základní bariéru věcí, který, hele, tady to fakt říkal, prostě nebudu, aspoň na chvilku se nad tím zamyslet. Ano, mohlo by to ohromit moje kámoše, nebo Bůh ví, kdo tam na té druhé straně je, ale prostě nestojí mi to za to, že bych pak prostě dva roky byl někým, ať už vydíraný nebo takhle zveřejňovaný. A pak je tady jenom poslední věc, že 5% hráčů údajně potvrdilo, že po nich jejich spoluhráči chtěli fotografii, na které hráč částečně cítil obnažen. Což vlastně ve finále to simuluje kompletně, si myslím, jako že Minecraft je vlastně jenom podmnožina toho, jak funguje internet jako takovej, že? Protože v každém nějakém bodě jsou lidi, kteří chtějí po někom. Fotku, jo, jo, ale řekněme si upřímně, když uvážíš, jo, no. jaká je cílová skupina Minecraftu, to je, kde, a, to je, to je kde to je hozený. Sorry, to je pravda. To je pravda. Kde to je hozený, je to, je to je samozřejmě dobrá simulace toho, jak jako řekněme normální konverzace fungují, jo. Ale když prostě uvážíme o tom, že 5% jako děcek, teda bylo žádáno o nahlý fotografie, To je blbý, no. Takhle, řekněme si, já si dokážu představit, že to je prostě klučina, kterýmu je 13 a holčina, který je 13 a prostě on chce vidět, že je do půlina. Neříkám, že to je OK, ale chápu ten myšlenkový pochod. Ale problém je v tom, že vy nevíte, jestli to je klučina na druhé straně, stejně starý nějaký fešák, tyjo, který to chce, jo. Prostě tam vždycky je to net, kde on i když píše stejným způsobem jako nějaký kamarád, to prostě nemusí být. Což tam je podle mě tady ta věc absolutně, i kdyby to tak bylo v realitě, tak by to tak jako nemělo proběhnout jako jakákoliv zpětná reakce. Jako přesně tady jde o to, co si člověk musí uvědomit, jakože obecně. Jakože, že i za předpokladu, že to je teda 13-letá holka, chce po 13-letým klukovi, tak jako, hele, já vím, že mnoho z vás není, ale většina 13-letých jsou blbí. To znamená, že 13-letý dělají hovadiny. A dělají hovadiny toho způsobu, jakože téměř sebe poškuzující do toho, do té míry, že to pošlou potom někomu jinému, nebo že prostě jsou idioti. To znamená, že je lepší asi v tom věku jako neposílat. Ne? Protože jak si cokoliv. Prostě je to blbý, no. Je to blbý. Takže já bych ještě řekl, že budeme mít vlastně v popisku dotazník, takže pokud je vám pod 18, tuším. Jo. Pod 18, tak je tam dotazník o sextování a my vám ho teda tímto sdílíme, takže doufáme, jako maximálně vyplňte, ať mají radost. A bude to nová studie. Budete ve studii, no, aspoň jako, nebudete samozřejmě jménem uvedený, nebojte. No, jasně. Takže to je asi důvod, proč tohle to řešíme, že? Ano, řešíme to taky. Jenom úplně poslední tečička na závěr. Zjistil jsem, že údajně podle nějakých statistik 11 hodin týdně jakoby je průměr, který stráví děti v Minecraftu. Jak jsem říkal, to není podpora ani v tom, ale jako říkali jsme si, jo, 11 hodin denně to je hodně, ale týdně... Dobře, takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar.